Vítáme vás u startovního podcastu projektu Focus On. Moje jméno je Michaela Horáková a s kolegyní Sašou Derkách. A jsme architektky v ateliéru MH Architects. A dnešní díl bude hlavně o představení projektu Focus On, proč ho spouštíme a přesvědčení vás o tom, proč byste si další díly měli poslechnout a zároveň třeba sledovat i další aktivity celého projektu. Obě dvě jsme praktikující architektky a vlastně svoje myšlenky se snažíme vkládat do svých projektů a zároveň usilujeme o jejich realizaci. Přesvědčili jsme se ale o tom, že aby vlastně ten celý proces a ten cyklus fungoval správně, tak je zapotřebí o nějakým podvědomí společnosti anebo osvícenosti a otevřenosti klienta. A aby ten tok kvalitních informací a nějakých názorů proudil správně, tak si myslíme, že je velmi důležitý o různých tématech v rámci architektury a našeho veřejného prostoru mluvit. A tím se vlastně vracím k tomu, proč Focus On spouštíme. A je to vlastně platforma, která pod sebou bude zaštiťovat podcasty, přednášky, diskuze, workshopy, na kterých vlastně můžeme s vámi jako s posluchači nebo návštěvníky interaktovat a rozebírat různá zajímavá témata, která vás trápí nebo který byste chtěli řešit a nebo si s nima, nebo si o nich jenom popovídat. A vlastně všechny tyto aktivity se budou odehrávat tady u nás ve studiu na Vinohradech na adrese Slezská 36. Takže jste na ně všichni srdečně zváni, pokud vás zajímají témata, jako je architektura, design nebo životní styl, anebo naopak o těchto tématech moc nevíte, chcete si rozšířit svoje obzory, potkávat zajímavý lidi, ať už z těchto oborů, nebo právě úplně mimo tyto obory, a prostě rozšířit si obzory v rámci nějakých kvalitních informací na tyto témata. Nám přijde, že kvalitní architektura může vzniknout jen v rámci nějaké spolupráce a participace. A v současném světě nám přijde, že ten uživatel, konečný uživatel, tak ten je spíš objektem než subjektem té architektury a je strašně anonymní. A proto tímto podcastem chceme začít sériu dalších podcastů, kde zkusíme mluvit s lidmi různých profesí, různých povolání a různými životními styly. A budeme se ptát, jak bydlí, po čem touží v tom prostoru, jak vnímají ten prostor, jak ten prostor na toho člověka působí a jak můžeme pomoct ten prostor zlepšit a tím pádem zlepšit celou společnost. Protože nám přijde, že ta společnost je nějakým způsobem tou architekturou definovaná a ta architektura je velice silný nástroj, jak tu společnost proměňovat a zlepšovat. Proto asi začneme nějakou diskuzí mezi náma, jak ten prostor vnímáme, jak tu architekturu chceme vidět, nebo jak musí ten prostor definovat. A zeptám se u Míši, jak tu architekturu vnímáš? Jako z obecného hlediska je to strašně jako složitý až filozofický téma, protože vlastně vnímat architekturu kolem sebe už jenom tím, že jsme teďka jakoby zainteresovaní v tom, že se tím povoláním živíme, tak nemůžeme asi smýšlet úplně objektivně, protože to nějakým způsobem je součást našeho života, žijeme tím, ta práce nás baví, co děláme. Takže v rámci tohohle projektu bychom se určitě jako chtěli na to podívat hlavně i očima lidí, kteří v tom pouze, nechci říct pouze, ale žijí v tom, jsou tím obklopený, jsou obklopený budovama, objektama a nebo i veřejným prostorem, který vlastně je součástí architektury a je to jedno z témat, který se trošku už v dnešní době začíná otevírat, ale myslím si, že v rámci například toho veřejného prostoru konkrétně je to ještě hodně takový téma, který je podceňovaný a mělo by být otevřený mnohem více, protože v rámci toho, že člověk jako jedinec už od pradávna fungoval v tom, že v něčem začal žít, před něčím se potřeboval chránit, mít nějaký pocit bezpečí a soukromí, tak to vlastně modifikujeme v dnešní době jako úplně do jiných sfér, což je naprosto pochopitelný z historických důvodů, jak jsme se vyvíjeli, jak se vyvíjí populace a tak dále, máme jiné potřeby. A tohle to by všechno mělo být zohledněné v tom, že budeme probírat určitý témata, každý člověk se živí jiným povoláním, má jiné potřeby a myslím si, že tyto potřeby se dělí i v rámci generačních nějakých jakoby postupných jako vývojů a jiný požadavky má samozřejmě člověk, který mu je 20 let, jiný požadavky má člověk, který má velkou rodinu a je mu 50 a samozřejmě člověk, který je prostě v důchodovém věku a prožívá nějaký jako
konečný stádium, tak ty potřeby má zase úplně jiný a tohle to všechno určitě stojí za to, aby tu pozornost jsme tomu věnovali a ta témata prostě otevírali. Mně přijde, že hodně zajímavé, že teď používáme ten veřejný prostor, který byl formován a vlastně používáme produkt jiné generace a jiného času, ale stále v tom fungujeme, ale počítáme, že ten prostor je nějaký jako finální, má nějakou finální podobu už teď a nemůžeme nějakým způsobem ovlivnit. Proto mně přijde, že taková série podcastů, že fakt můžeme pomocí nějakých participací, spolupráci, pop-up projektů, menších projektů, podpoření nějakého sousedství, faktu ten veřejný prostor nějakým způsobem měnit pořád a podle našich současných požadavků, protože architektura je jediný druh umění, jestli můžeme architektuře vůbec říkat umění, která není nějakým způsobem cenzurovaná. My všichni jsme součástí toho prostoru každý den a každý náš den je vlastně scénář, který je diktovan tou architekturou. Takže určitě máme nějakým způsobem každý z nás zamyslet se o tom a podílet se na tom. Já souhlasím, protože ať už člověk, který třeba nás teďka poslouchá a může mít na to klidně rozdílný názor, tak i to si myslím, že je velice důležitý. Ale jenom bych chtěla poukázat na to, že i člověk, který tu architekturu nevnímá nebo ji nechce vnímat, například takový jako až banální příklad, člověk, který se živí například dřevorubectvím, tráví celý den v lese, miluje svoji práci, je absolutně odřízlý od nějakého hmotného světa, tak prostě stejně se večer vrátí do něčeho, v čem žije, protože předpokládám, že člověk v dnešní době už jako nepřebývá v lese, pokud si takovou cestu vyloženě jako nevybere životní. Takže ano, i lidi, kteří jako se od toho chtějí distancovat, tak stejně na konci dne se vrací do něčeho, kde se určitě chtějí cítit dobře a nemělo by to být něco, co je frustruje a měli by směřovat k tomu, že chci trávit opravdu co nejvíc času například v tom lese a pak se vrátím domů, jen to tam přežiju a druhý den zase uniknu jako z toho hmotného světa, z té reality, tam, kam mě to baví. Takže i lidi, kteří vlastně k tomu nějakým způsobem nemají úplně blízko, tak si určitě podvědomě uvědomují, že je to nějakým způsobem ovlivňuje a určitě to nějak musí cítit v prostředí, ve kterým se jako pohybují mimo to, co je třeba vyloženě naplňuje a baví. A hlavně, že architektura má hodně úrovní, že nejen plní nějaké fyzické vlastnosti, jako přespávání nebo obydlí nebo práce, ale je prostě nekonečným zdrojem nějakých interpretací a asociací, takže je prostě emočním zdrojem pro toho člověka a ten člověk může být nějakým způsobem ovlivněn tou architekturou, i když to normálně neuvědomuje si, protože stěna v pozadí, tak ta garantuje tomu člověku to bezpečí, velký prostor, velká světla výška, tak ta garantuje tomu člověku vzdušnost nebo hodně svobody a tak dále. Určitě a to se právě jako už přibližuješ tomu tématu, že architektura obecně nám navozuje nějaký pocity a když už to vezmeme na denní bázi, tak je určitě znát už jenom to, že když už se pohybujeme mimo budovu, pohybujeme se v nějaký urbánní sféře toho města, tak určitě záleží na tom, když dám příklad, jakou trasu si vybereme, když jdeme do práce nebo když z té práce jdeme, jestli se cítíme po té cestě bezpečně, jestli nás na té cestě něco obohatí, jestli z toho máme prostě dobrou náladu, když do té práce jdeme. Takže si myslím, že to jsou prvky, které všechny jako dávají dohromady jednu velkou strukturu, která má velkou hodnotu v našem životě, ať už si ji uvědomujeme právě nebo neuvědomujeme, a to je cíl toho našeho projektu, aby jsme si ji začali mnohem víc uvědomovat. Samozřejmě to, jestli ta cesta, po které jdeme do práce, je čistá, jestli je prostě příjemná, tak ano, když se dostaneme do další sféry toho tématu, tak můžeme ji ovlivnit, ale už minimálně jenom tím, že si ty věci po cestě uvědomujeme, že se nám líbí zeď, která je porostlá břečťanem, protože je to prvek zeleně, který zase doplňuje tu architekturu a tvoří ji mnohem víc příjemnou, nebo když jdeme večer z práce, je tma, tak je kvalitně osvětlený to prostředí a cítíme se právě díky tomu bezpečně, tak to jsou věci, které na nás podvědomě působí a určitě stojí za to si to uvědomovat mnohem víc, než momentálně to, že se jenom pohybujeme po nějaké trase z bodu A do bodu B. A v rámci toho je to vztažený i vlastně na to, v jakém prostředí se pak pohybujeme během dne, například v práci anebo doma. Pokud člověk pracuje v korporátu a to prostředí nějak vypadá, tak jasně možná cítí,
že nemá tolik sil nebo energie nebo vůbec možnosti pro to nějak změnit, aby se vlastně u toho svého stolu cítil dobře, nebo aby byly místa v té firmě, kde si může odpočnout, kde si může popovídat s přáteli, s kolegy, ale zároveň si myslím, že to není nesplnitelný, takže pokud jakoby to podvědomí začne být mnohem lepší a kvalitnější, tak si myslím, že i pak ta spolupráce s někým, kdo ty věci může změnit, například v té firmě, tak může fungovat jako velice kvalitně a i v tom nepředstavitelném měřítku teďka se pak to téma může otevřít tak, že ty lidi si to opravdu můžou začít uvědomovat, že ty nějaké věci, ty nějaké změny můžou být reální. Co myslíš, jak ten proces kvalitního navrchování musí vypadat, jestli ten architekt, tak ten už vědí, jak ty lidi mají jako žít, nebo jak ten uživatel musí ten prostor používat kvalitně. Jestli může o tom rozhodovat architekt, nebo musí architekt dělat nějakou flexibilní kostru nebo rámec, který má nekonečný počet interpretací a asociací, a který pak uživatel už dokončí nebo nějakým způsobem přizpůsobí podle sebe do nějaké finální podoby. Nebo naopak architekt má edukovat tu společnost, jakože co je pro tu společnost je lepší, jestli má na to právo nebo ne. Já si myslím, že tady se to otvírá do dvou takových jako ramen. Je to nějaká veřejná zakázka, když to tak nazvu, a pak jakoby soukromí nějaký zakázky, který pak jako ten proces procházíš vyloženě jako s nějakým klientem, máte osobní vztah. A myslím si, že na tomhle, nechci říct, že se poznají kvality architekta, myslím si, že to se dá jako určitě vybudovat a dojít k tomu závěru tak, aby byl vlastně kvalitní, ale v rámci například veřejné zakázky, tak když architekt k nějakému tématu přistupuje, bude stavět školu, bude stavět kulturní centrum, tak určitě záleží na těch jeho kvalitách, jak vnímá to, co by ten obsah měl získat, co by tam měl zúročit, co by tam ta stavba měla obsahovat, tak aby usnadnil to prostředí a vlastně těm lidem nějak transponoval to největší potěšení z té stavby a vlastně tu nejlepší funkčnost, kterou do toho může dostat. A pak je vlastně ta soukromá sféra, kdy si ten architekt vytváří velice, velice osobní vztah s klientem, protože pokud někomu navrhujete interiér v bytě nebo mu navrhujete pracovnu nebo celý rodinný dům, tak si myslím, že v rámci těchto zakázek, v rámci tady těchto projektů, které jsou vlastně možná ty nejhezčí, tak je určitě strašně důležitá ta lidská báze toho, jak ty navážeš nějaký fakt osobní vztah s tím klientem a dokážete spolu otevřít témata toho, jak ten člověk opravdu žije, jaký má potřeby a možná se do toho mísí určitě nějaká, nebo určitě se do toho mísí součást nějaký psychologie, sociologie, protože ten architekt v rámci té služby, kterou poskytuje, musí být opravdu dobrý psycholog, ne úplně jako doslova řečeno, ale musí vědět, jak toho člověka odhadnout, jak co nejvíc empaticky pochopit ty jeho potřeby, který on potřebuje transponovat do toho, jak vlastně chce žít. A jak již jsem jako zmiňovala, tak si myslím, že to samozřejmě záleží na té otevřenosti a i osvícenosti toho klienta, protože pokud může být sebelepší klient, chce investovat kvalitní částku do toho, jak chce žít, co chce mít doma, jak by to mělo vypadat, tak pokud tam vzniká stejně bariéra v tom, že není úplně schopný se otevřít tomu a říct, jaký ty potřeby má, tak sebevíc to může jako být hezký projekt, když se do toho nespojí to, že opravdu na tom participuje tak, aby to bylo úplně na takový tý jako intimní bázi, když to řeknu až takhle jako přehnaně, tak ta kvalita tam stejně nikdy nebude. A tím si myslím, že vlastně už těma hovorama, který můžeme vést tady, můžeme vést s lidma, který se sem za náma staví a těch aktivit se budou účastňovat, tak možná to chápání se jim bude trošku jako v té hlavě měnit a může to pak pomoct do budoucna, když se rozhodnou opravdu jednou chtít něco realizovat nebo spolupracovat s architektem a může to pak vést k mnohem kvalitnějším projektům. Stále ale spolupráce s architektem je vnímána společností jako nějaká elitární záležitost, která je drahá, která je složitá a spíš je to nějaký problém pro toho člověka, než něco, co je na každodenní bázi a je to prostě normální průběh stavení. Proč je to tak?
Já nevím, já si myslím, že tam je určitý tabu, který je vytvořený, jak říkáš, že to je něco elitářského mít svýho architekta, který ti pomáhá prostě s tím, jakou ty máš vizi v hlavě. Někdo tu vizi třeba ani nemá a opravdu ví, že toho architekta potřebuje, že to prostředí, který chce vytvořit, tak sám není schopný si jako v hlavě vymodelovat, vysnit. A myslím si, že od toho ty architekti tady samozřejmě jsou, ale obecně možná to boří ta představa toho, že je to drahá služba, že je to zbytečná služba, že nakonec si to vlastně možná vymyslím sám, to, co vlastně pořádně chci. Ale jako obecně bychom tento fakt jako chtěli vyvrátit. Já netvrdím, že nejsou lidi, kteří jsou sami schopní si vytvořit svoje myšlenky a pak je zhmotnit v rámci toho interiéru nebo toho návrhu. Ale myslím si, že ten náhled toho člověka, který se tím opravdu živí a věnuje se tomu několik let a prostě dělá to dennodenně, tak určitě přinese nějaký kvality do toho, jak ten člověk nad tím vlastně uvažuje a možná mu to mnohem víc otevře ještě další možnosti, o kterých by sám ani nevěděl. A ve výsledku mu to pak může ušetřit peníze, protože pokud toho architekta například v první fázi nezvolí, pak dejme tomu se s ním poradí, tak může zjistit takové chyby, které se předtím staly, kterých by se předtím vyvaroval a už potom můžou naskakovat částky zbytečný a tak dále. Takže možná v první fázi opravdu uvažovat nad tím, že se poradím s člověkem, který se tomu věnuje, je dobrá volba. Tak já vrátím se zpátky k otázce participace toho člověka na nějakém finálním projektu, jestli je to nějaký developerský projekt nebo veřejná zakázka a vlastně v současné době ten člověk je vůbec z toho procesu nějakým způsobem vyloučen. A myslím, že žádný kvalitní projekt bez toho konečného uživatele není možný a myslím si, že nevím, jestli je to vůbec otázka na architekta, jak toho člověka zapojit do toho projektu, protože samozřejmě ten architekt má nějaký jiný background od těch uživatelů a vlastně ten styl života může být velice odlišný od těch uživatelů, kteří pak budou používat tu budovu nebo veřejný prostor. Tak možná je to otázka na nějaký úřady nebo na nějaké vyšší síly, které tomu mohou nějakým způsobem pomoct a hlavně na veřejnost jako takovou, jako na to lidstvo, proč si myslí, že nemohou nic ovlivnit už teď a právě touto platformou, tím fokusem chceme podpořit nějaké sousedství a nějaké změny aspoň v malém měřítku, že prostě ukázat, že ve spolupráci s architekty, urbanisty, sociologové a tak dále mohou něco změnit, mohou tu změnu vybrat sami a nějakým způsobem ten svůj život, každodenní život ovlivnit. Já určitě souhlasím, myslím si, že jsi otevřela téma, který není nereálný, protože když to vztáhnou na okolní státy, na státy, který jako tu architekturu nebo to podvědomí společnosti o architektuře mají velice dobře vybudovaný, tak si myslím, že v těch státech to funguje velice dobře. Nechci říkat, aby jsme se z nich brali příklad, protože máme nějakou mentalitu, Češi mají nějaký temperament, ale pokud se bavíme právě o České republice, tak vlastně je to něco, kde se to teprve začíná dít a nepokračujeme v tom úplně jako striktně kupředu. Určitě se ta situace mění, protože tady vzniká v rámci Prahy minimálně mnoho projektů, který stojí za to zmínit, například Kemp, Centrum architektury, to je prostě místo, kde ty lidi můžou přijít a poslechnout si přednášky, vidět zajímavý lidi z toho oboru, je to určitě něco, co já velmi podporuju a je to podle mě hrozně skvělý projekt. Ale řekla bych, že je trošku na větším měřítku, že tam přijdeš, poslechneš si velice, nechci říct odbornou, ale velice jako zajímavou přednášku, která tě určitě obohatí, ale není to na takový tý přátelský diskuzi, přátelský bázi, kdy ten člověk může třeba i v tom rozsahu jako zmínit svoje názory a budou se prodiskutovávat, což si myslím, že i to je zásadní. A tohle chceme ještě trošku posunout právě v rámci Focus On do jiné sféry toho, že lidi sem můžou přijít a zapojit se do té diskuze. Můžeme řešit téma, který oni sami vyberou a budou ho chtít řešit. A určitě si myslím, že pokud se takových projektů bude dít čím dál tím víc, tak ta kvalita toho podvědomí se určitě bude zvyšovat.
Tak aj si týmto chceme pozvať všech vás do nejaké spolupráce s náma, že môžete fakt za náma přijít do toho prostoru a zeptat sa na nejmenší problémy, ktoré v tom okolí máte, jestli proste nevíte, kam dát odpadkový koš nebo něco takového, nebo myslíte, že je nejaký problém s parkovaním, nebo chybí nejaký park nebo detské hřiště, tak je to otázka a chceme hledat nejakú odpověď a chceme hledat tu odpověď spolu s váma. Obecně architektura je službou pro společnost, ale je taky odrazem společnosti a ta kvalita je měřítko nebo ukazatel toho, jak moc ten veřejný zájem o tohleto téma je nebo není. A pokud opravdu ten zájem se bude zvyšovat, tak i ta kvalita toho prostředí bude růst a bude se zkvalitňovat. Každopádně pokud architekti jako takový by měli chodit s iniciativou toho měnit nějaký místa, pomáhat v tom vlastně těm lidem a snažit se o to něco změnit a přispět, tak to stoprocentně je to, co by měli splňovat a to, jak by měli fungovat. Ale zároveň určitě nejsou jako až takový superhrdinové, aby třeba věděli o všech problémech. Takže si myslím, že pokud jakoby ta interakce, ta akce-reakce, když to tak nazvu, vlastně té společnosti architektů bude fungovat mnohem víc a to propojení, ta nějaká konekce na této bázi bude fungovat, tak mnohem víc budou ty problémy vystupovat na povrch, když lidi s nima budou chodit, s těma tématama. Vadí mi v mém okolí tady tenhle problém. Prostě park by mohl mít mnohem víc zeleně, chybí nám tam lavičky, můj barák má špatnou fasádu, nebo nevím, jestli si mám postavit dřevostavbu nebo cihlovej dům. Tak to jsou všechno věci, o kterých se opravdu může poradit a takhle by to mělo fungovat v tom procesu. Vůbec nechceme říkat, že musí existovat nějaká absolutní svoboda, jak s tím prostorem zacházet nebo co s tím dělat. Nebo to musíte udělat vy sami. Spíš my chceme nabídnout nějaký nástroj, nějaký manuál nebo nějakou kostru, jak k tomuto problému přistupovat a chceme k tomu pozvat další odborníky, další architekty a lidi, kteří tomu fakt rozumějí nebo chtějí pomoct. V rámci toho Focus On a tady těch podcastů, který třeba právě teďka posloucháte, tak si budeme zvát různý zajímavý osobnosti. Nebude to jenom tak, že budeme mít diskuze my dvě společně, ale i když by to bylo super. Ale jak říkám, budeme si zvát zajímavý lidi a budou to právě, jak říkala Saša, buď architekti, kteří jsou nějakým způsobem výjimeční, mají hodně kvalitních projektů, mají určitě o nich co říct a rádi si je všichni poslechneme, protože to bude jako úžasný mít s nimi hovor. A nebo to budou architekti, kteří se třeba specializují na danou problematiku, ať už je třeba právě veřejný prostor nebo rekonstrukce historických staveb, což jsou opravdu taky krásné projekty. A nebo to právě budou lidi mimo obor, protože vlastně s tím naším projektem směřujeme k tomu, že stejně jako vy lidi si sem můžete jít k nám popovídat na nějaký téma, co vás trápí, tak i my si sem chceme zvát osobnosti, který vlastně s architekturou možná v tom prvním pohledu nemají až tolik společného, ale tím hovorem se určitě dostaneme do sfér, že to je jejich prostředí, ve kterým vykonávají určitou práci nebo nějakou činnost, kterou se živí nebo je baví, tak vlastně je ovlivněná taky tím, jak vypadá nebo jak je uspořádaná. A vlastně můžou to být jak umělecké sféry, například herci nebo nějaký ilustrátoři, designéři, tak právě neumělecká sféra, kdy můžeme pozvat určitě nějaké zajímavé influencery, cestovatele, který prostě vidí města v různých státech, vidí prostředí po celém světě a určitě i taková konverzace o tom, jak vlastně vidí tu odlišnost oproti České republice, může být jako velice zajímavá a obohacující. Nebo nakonec někoho z pražských služeb, který každý den ten veřejný prostor nějakým způsobem upravují nebo starají se o tom. A co jim vadí například v tom veřejném prostoru? Jak jsi zmínila právě někoho z pražských služeb, tak to si myslím, že je naprosto skvělý nápad, protože přesně to jsou lidi, kteří tvoří nějakou strukturu a každý má právo říct, co si o svém prostoru kolem sebe nebo ve kterým se pohybuje myslí a zda je s ním spokojený nebo není. A například člověk, který se stará o zelený plochy v Praze, může konstatovat úplně s klidem, jestli s tím je spokojený, jestli těch zelených ploch je dostatek a jestli jsou správně udržovaný. Sašo, jak bys definovala architekturu jako strukturu, která prostě
ti v tom základním kontextu dává největší jako smysl. Tak mně přijde, že architektura je to fakt struktura, která má nekonečný počet interpretací a asociací a stejný prázdný prostor může pro jednoho člověka být ložnici, pro druhého člověka být pracovnou a pro třetího člověka být nemocnici nebo ještě ničím. Je to prostě nekonečný průběh změny, použití, změny interpretaci, změny, jak metaforicky to vnímá, co toho očekává, co to může být. A vlastně je na architekta být v kontextu s tím okolím, s tím uživatelem, s přírodou, světelnými podmínkami, lokalitou, kontextem sociálním, kulturním, historickým a tak dále a tak dále. Je to to, jak chceme reprezentovat sami sebe, jak chceme bydlet a jak chceme vidět našou společnost a náš život celkově. Mně přijde, že architektura najednou je umění, které reaguje na sociální situaci, kulturní a historickou, ale zároveň je i nějakým řemeslem a odpovědi na nějaké požadavky, především má plnit funkci, ale nemůžeme říct, že architektura má jen jednu úroveň nebo jen jednu hladinu. To je nekonečné propojení nějakých asociací a backgroundu, který už jsme zažili předtím, jak jsme byli naučeni, jak nás vychovávala maminka a tak dále a tak dále. Proto asi pro každého člověka ta architektura je jiná a stejná budova je vnímaná jinak a proto architektura je vždycky spíš proces, může se v tom čase měnit a může se měnit od uživatele k uživatelu. Tak asi děkujeme za pozornost a budeme vás čekat v tom dalším podcastu. Určitě sledujte další aktivity, které budeme postupně zveřejňovat v rámci našeho Facebooku Focus On a zároveň nás můžete najít na Instagramu a hlavně teda na webových stránkách www.mharchitects.cz, kde se pak dozvíte další harmonogram, který se bude v budoucnosti konat a podcasty, které by vás mohly dál zajímat. A nebo přijďte k nám osobně. Sedlíme na adrese Slezská 36. Čekáme na vás. Budeme se těšit a mějte se hezky. A máš to.